teďka tady procházel samozřejmě po Playzone aréně, kdy právě jsem tak jako vyzvídal, co se děje, co tam tak hráči dělají. No a Enigma si musel povolat svoji přítelkyni na to, aby mu pomohla a aby víceméně teďka začal jenom vyhrávat. Tady občas máme nějaký lidi, co prostě fanoušci, kámo, nechápou personální.